Super, tamhle, tamhle jsou České dráhy, normální Regina. A čeká na příjezd Arrivy, která má 10 minut, takže doufám, že jí to nechcípla. Proč prostě nemůžete Regina normálně dojet sem a Arriva na ní najet, když stejně musí pak odjet spolu. Ale už přijíždí, tak jí to neruplo, je to dobrý. Chuj. Je tady nějak moc lidí na mě. Ještě by mě zajímalo, proč tady máme ty vyřazené jednotky německý, ale tak... Thank you.